V noci bude oblačno až zataženo, ale místy se objeví také polojasná obloha. Teploty klesnou na -1 až -3 stupně Celsia. Zítra bude obloha polojasná, ale místy i nízká oblačnost nebo mrznoucí mlhy, a to hlavně na východě našeho území. Ojediněle také slabé sněžení nebo mrznoucí mrholení. Nejvyšší denní teploty -1 až -3 stupně Celsia, při vyjasnění okolo 5 a na horách v 1000 metrech nad mořem pak okolo 2 stupňů Celsia. A tady už máme výhled na další dny. Očekáváme nízkou inverzní oblačnost. Bude většinou zataženo nízkou oblačností a mlhavo. Ojedinělé mrholení. Polojasná obloha se objeví jen místy a teploty nejčastěji okolo 6 stupňů Celsia. Ode mě je to vše. Mějte se hezky a přeji vám krásný večer.